To je. Tři se mi nezvykli. Já jsem tě v okárách naučil úplně všechno. No s tím bych polemizoval. Ale ty jsi byl v nějaký soutěži? A vyhrál jsi lístky, jo? Soutěže jsou o toho, aby se vyhrávaly. To auto není tvoje. Já si to vyřeším, OK? Někde se jí zbavíme. Ti ptáš jak debil. Přepálil jsi start? Otevřete, kluci! Neumíte pozdravit? Přestaň mi kecat. Ale ty mě ani jednou nezakecal. Co máš na ksichtě, ty vole? Kde? Bonjour. Ono jich v tom voze jelo víc? Můj manžel nekrade. Jen ti nejchytřejší z nás si dokážou věci pospojovat dohromady. Romane. Ty kluci jeli na výlet! Na formule! Hlavně žádný násil.